Vážené dámy a pánové, já tady musím reagovat na tu diskusi a za SPD říkám, že jsme rádi, že jsme spolupředkladateli návrhu zákona, který umožní stát se živnostníkem nebo založit SROčko do 24 hodin, a dokonce za snížené náklady 500 korun a elektronicky. Já jsem tady trošku nemile překvapen, jak si je tady řada poslanců, kteří hází tomuto návrhu klacky pod nohy, aniž sami cokoliv konstruktivního navrhují. Vláda měla možnost už předvést digitalizaci státní správy, návrhy tady v tomto ohledu nejsou, pokulhává to. Naopak my jako SPD chceme, aby byla státní správa digitalizovaná, abychom ušetřili jak občanům, tak státní správě, tak byrokracii, a já si myslím, že ten návrh je prostě vynikající. Dneska navíc je stav takový, že pro to, abyste si založili firmu, tak je potřeba využít různé zprostředkovatelské firmy. Trvá to mnohem déle, než je tento návrh. Když se podíváme do světového žebříčku, jak rychle se zakládají ve světě společnosti, tak Česká republika je na nelichotivém místě. A celkově lze tedy říci, že tento návrh je velkým krokem dopředu. Navíc je možnost také uhradit ten poplatek 500 Kč kreditní kartou, takže není potřeba ani zbytečně nikam docházet. Takže za SPD jsme rádi, že jsme spolupředkladatelem, a já musím říci, že bych chtěl vyzvat i ostatní poslance, aby podpořili tento návrh, a uděláme krok dopředu k tomu, abychom odbyrokratizovali Českou republiku, aby ti občané, kteří se chtějí sebe zaměstnat, abychom jim to umožnili bez překážek. A já si myslím, že bychom to měli všichni podpořit, a jsem zvědavý na to, kdo bude hlasovat proti, protože i v případném druhém čtení se dá udělat řada úprav tak, aby to bylo komfortní i pro ty, kteří nyní nesouhlasí. Děkuju.